Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Dobré ráno, tak zatímco část odjela, tak zbytek se snažíme sestavit vířivku. Letos na ní nedošlo nějak přes týden, protože pořád bylo co dělat, tak aspoň konečně poslední večer, poslední koupání. Tak vířivka je nafouknutá a pozor, vychytávka, vychytávka na plnění. A ne, jak si ženy poradí. A? Co? Co? Stále dobrý. Dobrý. Přepadový jezírku. Tak tohle vymyslel jenom ženský. To bych chlapa nenapadl, ten by hledal izoletu a tak. Nebo trubku. Pro trubku a my? Konec. Tři zbylí, teď tady vymýšlím ze zbytků. Tak mě zbyla půl porce jídla, to jsou ty udon nudle, co jsme měli v té japonské restauraci. Přikrájela jsem trošičku okurky, to tofu, co bylo vevnitř, jsem nakrájela na menší kousky, plus trošku salátu, zelíčka, avokáda, teď to trošku prosolím, prokapu, octem, prostě udělám tomu trošku chuť, nějaký kořeničko. No a zabalím nám to do rýžového papíru, prostě závitky a plus tu máme ten zbylej slanej závin a ten dám do grilu a ogriluju, takže takový rychlej obídek. Napouštění funguje. Jsem se hodila malinko do gala, Tereska ještě než odjela mi dovlnila vlásky a jedu od Výsmonču na nádraží do Ostravy a jedu do jedné cukrárny setkat se s mojí spolužačkou z angličtiny. Nikdy jsme se naživo neviděli, jenom na Zoomu. Já už jsem v Ostravě, Moniku jsem vyhodila na nádraží a čekám tady u Olís na Martinu z angličtiny. Tak já jsem se setkala v kavárně v Ostravě s Martinkou. Martinku jsem do této doby znala jenom z angličtin, to víte, že vždycky máme konverzace v pondělí, když to přes léto to docela plákáme v oběd, no to nevadí, ale oni jsou takový trošku prázdniny, opakovací, ale je možná fajn s někým, s kým se vidíte, jenom přes počítač se vidět face to face. No a teda my vám něco prozradíme. Nemluvili jsme anglicky, no. Máme prázdniny, že? Máme prázdniny. Takže zase vás někdy pozdravím, až budu vysílat. A už budete vidět, když řeknu, že jsem měla spolužačku Martinu na konverzaci. A to je ona. Tak jo. A kdyby vám byla povědoma, je to prý cvičitelka drňáka, známo. Známání ne. Ale jo, určitě. Ale cvičím hodně. No. Tak jo, tak se mějte. Dobré ráno, v nedělní ráno, já tady ho trávím u počítače, protože zítra mám schůzku a připravuju se trošičku na ní tím, že tady listuju katalogama, i to je moje práce, tady si dělám nějaké jako výpisky, abych věděla, o čem se chci bavit a co třeba pro vás připravit novýho. Už si tady koukám i jak pojedu, tak snad to všechno klapne a vyjde. A ještě do toho jsem začala stříhat další vlog, protože dneska půjdu odpoledne do kavárny, kde se chci s vámi setkat a zároveň tam ty vlogy chci nahrát. Tak jo, tak já tady něco dodělám ještě s tím tou přípravou a potom půjdu vařit. Dneska jsem holkám slíbila dhál. Teda holkám, tím si říct holkám uvírkám, se kterýma tady jsem zůstala. Koupala kokosový mlíko v plechovce, co nemá takový to otvírátko a poslala jsem Ivu, aby mi našla otvírák a představ se si, tohle je otvírák na konzervy, že jsem to nikdy neviděla. A co je na něm zajímavého, co mě překvapilo, podívejte se, jak to otevře tu konzervu. V podstatě udělá víčko a takovýhle krásnou hranu, takže když budete pak potřebovat tu plechovku na něco využít, tak máte nádherně udělanou hranu. Ale já to jdu frknout do dálu a rozmixovat. Indický dhál, do kterého jsem tak naaranžovala opražený kousky uzeného tofu a kukuřízku, který tady zbyly, nemusí tam být, ale proč je nejíst, když je máme. Trošku slunečnicových pražených semínek, petrželka a jaká to byla cibulka? Nějaká, jak jsi to říkala? Cibule sečka, no a k tomu tady opražený malý tortily. Tak dobrou chuť. Vyrážím do kavárny, kam jsem vás vyzvala, zda nepřijdete za mnou. Uvidíme, jestli tam budu sedět úplně sama, anebo jestli někdo přijdete a je vedro, takže jenom tílko a ty krásné hedvábní kalhoty od Evy a Baťou mám noťas a jedu. Jdu do kavárny a vlastně nevím, kolik lidí přijde, a když nepřijde nikdo, mě to taky nevadí. Já musím nahrávat vlogy, takže jako pohodička, klídek.
představte si, nebyla jsem tady sama, přišli za mnou Moniku si pamatuju a Maruška. Růžena. Ježiš, já s ní udělám Marušku ještě. Ale ono to je takový podobný. Maruška, Růženka, to je takový hezký jméno. Takže přijeli za mnou z Ostravy, hezky jsme si popovídali, i dárečky jsem dostala, ty vám ukážu později. Ale já se teď přemístím k ním a ještě si uděláme fotku a ještě ji poprosím vás, aby vám aspoň řekli jednu větu. Tak tady je máme, holky. Teď už je Růženka a Monika z Ostravy, přijeli za mnou do Opavy a jim moc děkuju, protože trošku jsem si říkala, jestli tady nebudu sama. Nebyla jsem, byli jsme tři a je to super. Tak holky, jenom řekněte, báli jste se za mnou přijet. Nebo vy jste tady už seděli, když jsem přišla. Já jsem se teda moc těšila, když mi Monika nabídla, že bys to vymyslela, nejeli. Super. Takže jsem si to strašně užila teďkom a mám ráda Moniku a sleduji už dlouho. Tak já děkuju, já mám z toho taky radost, protože zjistíte, že moji sledující jsou úplně obyčejní ženský jako já a já doufám, že i oni zjistili, že já jsem taky ta obyčejná. Úplně super. Tak jo, tak děkuju a já se budu těšit příští rok, budu zase v Opavě a mezi tím někomu jsem slíbila Brno, tak nebojte, já dorazím i do Brna, už to mám v plánu. Tak vám musím říct, že to bylo hrozně milý setkání a já vlastně tohle mi dává zase další smysl, proč dělám to, co dělám, je ovlivňuju a hezky pozitivně mile spoustu dalších jiných žen a ty mi někteří jsou schopni to i přijít říct, dát mi tu zpětnou vazbu a ta je moc hezká. Děkuju, Moniko, děkuju, Růženko a děkuju vy všichni. Musím vám ještě ukázat, co jsem dostala od Růženky a Moniky. Monika mi přivezla tady to levandulový víno. Myslím, že mi bude, je spray z frýdku misku. A budeme určitě chutnat, protože je polosladký. Já už se na něj úplně těším, až ho ochutnám. Asi to nechám na zítra večer, uvidíme na kdy. No a Růženka mi uháčkovala a naškrobila tyhle ty vločky. A já jsem si hnedka řekla, tyhle ty tři menší si nechám na stromeček a tahle, ta je úplně nádherná a půjde do mýho lapače, do ložnice. Ta se tam ještě musí někam vejít. Je krásná. Tak jo, tak holky, děkuju ještě jednou, bylo to fakt příjemný setkání. A no a zítra už fičím z Opavy. Ještě ne dom, ale pryč. Setměl se, vířivka má přesně 37 stupňů, většinu ohřálo sluníčko, 2 stupně jsme dohřejvali. No a poslední večer v Opavě prostě patří víření. Tak my s Ivkou už máme jenom župany a jdeme do ní. Když už jsme ji tak hezky postavili, naplnili, tak si to zasloužíme. Už to buble, už se vaří voda a my, já tam jdu taky, jupí. No dobré ráno, Julie. No už dneska pojedu. No, ale jdu si dát snídaní, spalit. A pokud ještě to do podrubočů máček, jo? No, ona je láska. Tak Julinka tady na mě fakt dohlíží, abych všechno zbalila. A jinak, kdo nevíte a nesledovali jste mě už dřív, tak Julie je zachráněná z útulku a je to fakt taková láska. A je hrozně hodná, ta jsem tady při vaření, byť několikrát jsem jí šlápla na ocas a ona se ani nepohnula. Prostě tady zalehne kuchyně, ráda, že jsme tady s ní, prostě miluje společnost a jenom si v ní užívá, jako nějak nereaguje. Prostě zlatíčko. Tak já vyrážím z Opavy do 3 studní a mám to tam 210 km a venku je 30 stupňů ve stínu. Tak já jedu a co budu dělat ve 3 studnech? Studních? No, nebudu do nich líst, ale uvidíte, hned vám to pak tady nahraju. Tak přijela jsem přes 3 semafory, odjíždím přes 3 semafory, tohle už je ten třetí. Tak Opavo, měj se krásně, bylo tady nádherně, bezvadně a já se těším zase za rok, protože už máme naplánováno a já si myslím, že tenhle kraj prostě má toho tolik, že se sem budeme vracet ještě mnoho let a nebudeme se tady nudit. Malá zastávka na benzínce a já vám tady musím něco ukázat. Tohle mi přijde fakt super, zmenšovací prkínko a stupátko. V té době, co mám vnoučata, tak si tady těch věcí prostě všímám.
já jsem dorazila po té úmorné cestě do Tří studní, což je taková krásná malinká vesnička na Vysočině. Já vám pak ještě o ní něco řeknu, protože tady bydlí jeden zajímavý malíř, ale já jsem tady úplně z jednoho jediného účelu, praktického, protože vám chci představit ženu, která je hlavou firmy, nebo krkem. Tím krkem, protože jsem spoluvlastník a máme ještě dalšího spoluvlastníka, což je můj manžel. Tak já si říkala, že to krkem. Skoro dobře. Takže my tady teď natočíme rozhovor s Haničkou Kmentovou a vy ho uvidíte úplně samostatně, protože jste se hodně ptali na to, jak je to s mojí spoluprací s kreativním světem, a tohle to bude odpověď. Tři studně jsou obec v okrese Žďár nad Sázavou a nacházejí se uprostřed Cháka a Ožďárské vrchy. Žije zde jen 145 obyvatel, jedním z nich je malíř Ivan Svatoš. Ten tu má i takovou malinkou garážovou galerii a pojďte se projít, je to tady opravdu nádherné. Tak ve třech studnách je rybník Sikovec a jsou tady kačenky i s malýma. Jupi. Ježiš, to je hezký. A jak se vůbec nebojí? A tamhle kačer, to ne, to je kačenka taky. Ne, je to kačer. Kačer. Kačer je hlídá. Rodinku si tady jistí. Ježiš, ty jsou krásný. A ve třech studních možná najdete studny, ale najdete tady i studánky Barborku a Vitulku. A proč Vitulka, to vám řeknu, až tam budeme. Tady se třemi studními je spjatá Vitulka Kaprálová, aha, což byla někdy ve 30. 40. letech dirigentka. Aha. Velice známá dirigentka, velice úspěšná, nejenom u nás, ale po celé Evropě, možná i po celém světě. Ona tehdy vlastně spíš možná budete znát jméno Bohuslava Martinů, tak s ním ona spolupracovala, dokonce se říká, že i tak jako se měli i rádi. No a ona právě tady byla. Ona bohužel hrozně brzy zemřela. Ona byla, měla nějakou tuberkulózu, opravdu jako byla prostě slabá na plíce. To se jí pak stalo osudným, když jí bylo tak 25 roků. Ale tady prostě obec je na ní opravdu pyšná. Je to tady opravdu taková jako známá osobnost, která prostě tady vyrůstala. No a proto teda Vitulka. Děkuji. Já jsem dorazila do Trhové Kamenice za Irinkou, která letos s náma nemohla být v Opavě, tak jsem si řekla, když jedu cestou, tak se stavím, a protože její přítel má hotýlek, tak já vám udělám room tour. Já jsem v hotýlku v Trhové Kamenici, hotel Slávě. Tak tady jdeme od dveří, taková příjemná koupelnička se sprchovým koutem, couváme. No, tady je takový jídelní stoleček, obýváček, kuchyňka, ledničku jsem zapla, dala jsem tam věci, co potřebuju. Tady mám takhle postýlku, jupi. No, takže tady teď dneska budu. Určitě si s Irinkou chci popovídat, otevřu si tady okno. Trošku máme fresh. Krása, tak jsem ráda, že jsem dorazila. Ahoj holky, tak já už jsem v hotelu Slávě u Irinky. Ukážu vám, jaký mám pokojíček. Jo, tady obýváček. Tamhle mám postýlku za rohem, kuchyňku. Irinka se šla převlíknout a půjde za mamkou, já budu chvilku pracovat. A pak si spolu dáme večeři a popovídáme si. Tak jo, tak vás zdravím. Tak Irinka už šla se postarat o svoji maminku a mě tady Vilda. To je výhoda, že jste na hotelu. Vilda mi přijde s kafíčko. Já vám tady dostříhávám na zítra vlog. A tady už je připravený wellness, jo, to já se budu mít. Já jsem tak ráda, že já jsem vlastně netušila, že se jí stavím. To byla momentální nápad, když jsem věděla, kde mám schůzku s Hankou a s Michalem Kmentovýma, tak jsem si to 40 km odtud. Tak to nešlo, nešlo Irinku nenavštívit a potěšit jí. Tak jo, tak teď už ale pracuju, piju kávu a těším se na Irinku.
Aby Irence nebylo líto, že s náma v Opavě nejedla, tak tady z Opavy dhál, do kterého jsem dala kuličky veganský a ještě jsme uvařili bramburky a jdem si to dát k jídlu. Takže Irenka nebude ochuzena, bude mít jedno jídlo z Opavy. Tak přátelé, už to není žádná estetika, ale na chuti to neubírá. My jsme prostě s Irenkou už začali hnedka povídat a zapomněli jsme vám popřát dobrou chuť a ukázat, jak to máme skvělý. Tak takhle to máme rozhrabaný. Jaký to je, Irenko? Je to výborný. Tak Irenka vás zdraví, protože je to výborný. Tak já jsem tady v Trhový Kamenici. Přijela jsem za Irenkou, protože Irenka bohužel s náma letos nemohla do Opavy, tak jsem si řekla, Irenka nejde do Opavy, Opava přijede za Irenkou. Tak. A tak jsme tady pobavili se, všechno jsem jí povyprávěla. Vy to všechno už jste viděli ve vlozích, protože ty už vyšly. No a my vypadám do Vířivky, protože tenhle hotel má i Vířivku. Hmm. Si to. My vám ji ukážeme, ale nás už ne, protože my tam jsme určitě nahatí, protože tam budeme úplně sami, že jo, Irenko? Ano, privátní. Privátní. Tak ještě jednou opakuju, hotel Slavie, Trhová Kamenice. Kdyby jako někdo měl cestu kolem, tak tady najdete hotíle, kde je takovýhle příjemný ubytování i s privátní wellness. Ano, wellness, tam Vířivka, máme tam finskou saunu, odpočívací zónu. No. Krása. To byste krása. Nečekali v takovýhle... No, jsem tě malý prdel. Promiňte, Trhový Kamenice. Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěli byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuji úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.